co čumíš? Já čumím, co čumíš? Jo? Jo, teď je to úplně niga. Jsi 4 hodiny a bude to. Ještě. Jo. Ne? Jo? Počkej. Tam, vezmi, napijem se, dělej. Ty mi hrášek, jestli máš hrášek? Jako myslete si o mě vyzuzní hovna, které se na to podíváte úplně to chcete, jo. Ale prostě nežijete tady, takže to nemůžete soudit. Já vám říkám, že Valčov je hezké místo, zažil jsem tady fakt krásné chvíle, ale někdy bych byl rád, kdybych tady prostě nebyl a neviděl některé osoby, které... To byl Fafoň! Řeknu jen jednu větu. Granát. Ty jdeš? Tohle je první vlastně ten... Granát. Končí ne, když bude pokračovat. To je druhé. Tak jo. Končí tohle první video s tím, touhle větou. S Pánem Bohem, kolik to nám prdel.